Snažím se vás na tomhle oddělení jenom proto, že váš bratr je hejtman, vy chirurgu. Že o to dítě nepřijdu, prosím vás. Filip se popral. Proč jsi mi neřekl, že ti ve škole šikanují? Alena se k Dorce ani nepřiblíží, na tom trvám. Ani Bobo, ani Haluš nechtěj, abych mluvila s Milanem. Ty neděláš chyby, víš? Neutíkej přede mnou.